Dobrý den, já se jmenuji Karolína Ranglová a teď vám tady ve stručnosti představím, opravdu velice ve stručnosti, protože, jak Pavel říkal, tak kloužeme, metodu Grundlaget a kdo bude mít zájem, tak potom si bude moct se mnou na odpoledním workshopu vyzkoušet něco z konceptuálních hrátek. Tak metoda Grundlaget je norská metoda, kterou tady v Čechách nazýváme konceptuálním učením nebo také pojmovým učením. V literatuře se můžete setkat s používanou zkratkou CTM, což je anglická zkratka Concept Teaching Model. Do České republiky vlastně jsme ji, říkám jsme a myslím tím společnost Člověk v tísni, přivezli v roce 2011, kdy se tedy podařilo sehnat prostředky a nakontaktovat samotné autory té metody, to znamená norské pedagogy ze společnosti Pedverket, Mortena Hema a Gunvor Sonesin, a ti právě tady v České republice proškolili první zhruba 20 pedagogů. My jsme tu metodu Grundlaget vlastně, my jsme po ní tak toužili proto, že se jedná o takzvaně culture free metodu, to znamená metodu, která sociokulturně nezatěžuje a zároveň k ní vlastně nepotřebujete nic jiného než sebe sama jako pedagoga, nepotřebujete žádné zvláště specifické pomůcky, nepotřebujete žádné certifikované, normované pracovní listy, je to zkrátka jenom o tom efektivně využívat svůj jazyk ve prospěch rozvoje předmatematických a matematických dovedností dětí, předškolního, mladšího, ale i staršího školního věku. Já bych teďka spíš než o metodě Grundlaget chtěla mluvit o tom, proč je tak významné, abychom my pedagogové využívali sociokulturně nezatížené vzdělávací metody. A to s ohledem na to, že vlastně my jsme tuhle metodu do České republiky přinesli zejména proto, že jsme potřebovali nějaký efektivní nástroj, jak vyučovat děti v předškolních klubech, o kterých tady byla během celého dopoledne obsáhlá řeč. A v těch předškolních klubech se vzdělávali nebo stále vzdělávají děti ze sociokulturně nepodnětného prostředí, děti, které jsou nějakým způsobem deprivované, ať z hlediska podnětů, tak z hlediska emocí. A samozřejmě tahle deprivace se odráží potom i na připravenosti z hlediska vědění a dovedností, na připravenosti ke školní docházce, ke školnímu úspěchu. A bylo nám zřejmé, že běžnými metodami, frontální výukou, nedosáhneme vlastně vyrovnání znevýhodnění těchto dětí. A metoda Grundlaget nám v tomto pomohla jako výborný nástroj pro vyrovnání tohoto znevýhodnění. Sociokulturně nezatížené metody, to znamená metody, kdy vlastně nepředpokládáme, že si dítě do vzdělávacího procesu donese něco, co my očekáváme, že by si donést mělo, vidím jako klíčové pro vzdělávání všech dětí, to znamená nejenom těch, které mají nějakou diagnózu, ať je to diagnóza sociálního znevýhodnění takzvaného, nebo diagnóza zdravotního znevýhodnění, zdravotního postižení, diagnóza dítěte jako cizince, což je také diagnóza podle školského zákona. A to proto, že v podstatě každý z nás, i my, tak jak tady sedíme, tak ač jsme relativně homogenní sociální skupina, slovy sociologů, tak přesto každý z nás využíváme svůj jazyk specificky a každý z nás za každým slovem, které tady proneseme, vnímáme svůj vlastní obsah. A nám všem, jak tady sedíme, je něco přes 20 let, něco od 20 do 60 a přesto se může stát, že si nebudeme rozumět, protože každý máme svůj obsah za svými slovy. A když nám do mateřské školky nebo do předškolního klubu dojdou děti, tak oni na to, aby si s námi rozuměli, oni na to mají třeba jenom 3 roky. Některé třeba jenom 2 a některé třeba 4. A když tyhle 2, 3 nebo 4 roky jsou ještě ke všemu tak jako poraněny tím, že ty děti jsou deprivované, tak vlastně ty děti nám vůbec nemůžou rozumět a můžou být potom zmatené a vlastně to, co my k ním vysíláme, nemusí dopadnout vůbec tam, kde my chceme, aby to dopadlo, a nebo dochází k nějakým dezinterpretacím, které potom vlastně ty děti ještě víc nevýhodňují v té základní škole. A abych se vrátila tady ještě k vám, tak jak tady sedíme,
Tak proč ty sociokulturně nezatížené metody? Každý z nás si totiž přinášíme svou vlastní osobní kulturu do toho prostředí, ve kterém se nacházíme. A abychom vlastně si rozuměli, tak je potřeba, abychom efektivně spolu komunikovali, tak je potřeba si v podstatě nejdřív spolu sjednotit nějaký komunikativní jazyk. A to jsme vlastně my udělali i tady na této konferenci, kdy během dopoledne tady zaznělo několik, ač tak jako podprahově, jakoby definic dítěte, které je sociálně znevýhodněné, jak to vlastně vypadá. Takže my už teďka máme všichni představu a já už tady teďka s tím termínem operuju a myslím si, že většina z vás už jako za tím termínem má nějaký obsah, protože už to vlastně jste si to jako zažili, už jste to nechali projít vším, čím jste potřebovali, aby vám to prošlo. A takže vlastně my jsme tady dneska během dopoledne vás vzdělávali sociokulturně culture free vzdělávací metodou v oblasti sociálního znevýhodnění dětí. Tak by se mělo komunikovat i s dětmi předškolního věku. Nejdřív vlastně si stanovit nějaký jazykový nástroj a teprve na základě tohoto jazyka, tohoto nástroje v dětech rozvíjet jejich další znalosti a dovednosti, protože jedině tak jsme si jisti, že to dítě pochopí to, co mu říkáme, a že to pochopí správně a že naše definice bude stejná jako jeho definice. Tak já jsem i v té prezentaci, všimněte si, velice stručná, takže už se pomalu chýlíme ke konci mého příspěvku, takže vás ještě jednou zvu na workshop. A proč jsou vlastně ty culture free metody důležitý? Tak za prvý, aby nám ty děti rozuměly. To bychom rádi, že jako pedagogové, aby když už na ty děti nějakým způsobem komunikují, tak aby na mě ty děti jenom nekoukaly z poslušnosti, nemlčely a říkali si, to je ale hezká, ale třeba mi nerozuměli. Ale zároveň culture free metody jsou významným nástrojem k naplnění trendu inkluze. Myslím, že tak, jak tady sedíme, se na tom asi shodneme, že ten trend inkluze, to znamená vzdělávat všechny děti bez ohledu na jejich specifika společně, že je dobrý, protože, a to vlastně zaznělo i v tom dotazníkovém šetření, které tady před chvilkou představovala Martina, že vlastně učitelé už jakoby začínají pomalu definovat a začínají se bavit o tom, začínají si všímat toho, že i děti, které vlastně docházejí do té takzvaně běžné mateřské školy, takže se v té skupině od sebe liší a že už vlastně i v těch dříve normovaných třídách, kdy vlastně byla jakoby skupina dětí, které měly zhruba stejné potřeby a zhruba stejně komunikovaly a zhruba stejně něco dokázaly. Takže v těchto třídách vlastně je veliká diverzita dětí, takže už jako nám ta frontální jako výuka nestačí, že už zkrátka se v té komunikaci někde zasekáváme. Takže culture free metody nejsou jenom nebo nejsou nástrojem pro vzdělávání dětí, která mají nějaká už diagnostikovaná specifika, ale měly by být samozřejmostí pro učitelku v jakékoliv takzvaně běžné třídě, bez ohledu na to, jaké děti s jakými diagnózami vlastně se v té třídě nachází a chtějí je vyučovat. A proto jsem tady velkými písmeny napsala, že culture free metody, takže třeba Grundlaget nebo instrumentální obohacování Ravena Feuersteina nebo třeba Kikus nebo další nástroje by neměly být takzvanou alternativou, ale měly by se stát standardem, protože pokud budeme na děti působit frontálně, tak si myslím, že jsme 400 let pozadu a že už to prostě nemůže fungovat, protože společnost se vyvíjí, společnost se mění tím způsobem, že se vlastně diverzifikuje, že jsme rozliční, že jsme jiní, že jsme různí a hlavně se o tom začínáme bavit a začínáme si to uvědomovat i v těch dětských kolektivech. Takže vás tímto zvu na odpolední workshop, kde si budeme hrát a kreslit. Děkuji. Wow.